Jsme z České republiky a navštívili jsme Astanu a Almaty a taky jsme tady navštívili plno turistických krás. Je to tady moc hezký, byli jsme tady v horách, u jezera, v národních parcích a strašně se nám tady líbilo. Kultura je tady moc hezká, jídlo vynikající. Já bych tady pozval všechny a ať přijedou. A velice nás tady překvapilo. Úroveň, výborné jídlo, vynikající. Přijeďte všichni do Kazachstánu.